Čauky mňauky, vítá vás tady já, nikdo jiný, já, prostě já. A jsem, no, po dlouhý době nenatáčím video, což jsem zapomněl na tohle, no. Takže, tohle jste neviděli, protože jsem tady udělal blbou automatickou farmu na ty, na houby. Takže, takhle to zmáčknu tady. A takhle se mi to prostě udělá a tady mi to takhle ta houba prostě sjede. No tak to tady hezky zaděláme. A jak v posledním díle si pamatuje, jak jsem našel diamant, uhlí, nějaký ten iron a myslím, že... Proč jsem žral ten Rotten Flesh, když tady mám stejky? No, cokra, to jsem nechtěl. Takže vezme, takže vypálím si tenhle, ten, tyhle blbůstky. A hodím to dovnitř. Tady hodím tohle. A tady, jak si pamatujete, tak tohle bude enchant místnost. A já myslím, že se půjdeme vyspat. Tohle video bude tak 10minutový zase. Hraju 12.0v, myslím, že 8A, teď nevím, ale přidali jsem nový jakoby věci, že je to, myslím, že N a M, že uděláte takhle a hop, a pak si to ještě jenom skorigovat, takhle, a pak když tak Y-em si to, a já už zase lítám, což je jakoby můj bug, já nevím proč. A já myslím, že se půjdu vydotěžit dřevo, protože ho mám strašně málo. A myslím, že zabiju tu lovci. A pojď sem, dej mi vlnu. A hrál jsem to mimo záznam, protože... doufám, že si o něm nebudete myslet, že jsem hacker. Byl jsem v takový trhlince, že jsem tady začal kopat. Tady jsem dolů. Tady. A najednou jsem tady našel takhle velkou jeskyni, velkou jako prase. A je tady i uhlí. No, na co jsem se zatím vyprt. No, a já myslím, že mi křupne krumpáč. Což bude blbý. Protože železo mám nahoře. No. A já nevím. Možná, že bych se vydal sem. Takhle, když tudy půjdu, takhle půjdu. A já jsem byl takovej debil, že jsem prostě to sprintoval. A já myslel, že to půjde normálně rovně ještě. Jako dolů. A ono se ukázalo, že to bude takhle. Že to bude strašně velká roklina. No. Tak jsem tam asi pětkrát spadnul. A zabil se. No, je to možný tohle? Já myslím, že jo, ale u mě. U vás asi ne. No, a pak se prostě jenom jde takhle tudy. Takhle, no jasný. No, a se půjdu těžit do dřeva. Sprintuj. Ne, ty nebudeš sprintovat? Já myslím, že jo. No tak utíkej, masíčko. Jak já tak nemám rád ten zimní biom. Ale můžem si udělat sněhuláka. Jo. Teď si tady můžu dělat golema, vlastně, ale to musím najít pumpkiny ještě. A to by bylo radši, to bych to radši ho postavil ve vesnici, než tady někde. Bážu biomu. Nikdy zase se sejdem s kamarádama a uděláme možná kostičkový dobrodružství. Zase. Ne, neuděláme, protože... Nechtějte to vědět. To bychom museli začínat od znova, to si nám nechce, nebo že bychom začali něco jako super hostile. No. Nevím. Možná. Ale podle toho, jak kámoši budou chtít. A že to... Nevím. Se musíme fakt někdy dohodnout, že bychom to mohli natočit. A já bych řekl, že nevím. Že nevím.
divný, protože mám u sebe 55 uhlí. Jo, už vím, no já jsem jako... Já jsem zapomněl, Na tomto světě nehraju často, jenom kvůli vám. Hraju. A jo, teď je tady ten nový mod, že když udělám, hele hop, a lezu, teda mod, že hop, a už je tady spoliáně, hop, ale tady jsem taky byl, myslím, jo, byl, tady jsou torče, no jasný, a pak jsem nemohl najít cestu zpátky domů, myslím, že to si taky mimo záznam, na jeden hit, luck boss. Teď nevím, neodměřil jsem si čas, protože nahrávám Barnikemem, takže nevím, jestli se to bude jako, že řeknu nějaký slovo, že bude třeba v půlce řeknu ča, a nebo se to vypne. Jo? Tak se nelekněte, že to bude nějak takhle blbý. A já bych řekl, že dneska bych mohl natočit dva party. No. Je už nás tak dřeva. Takže, možná, že bych si vybudoval nějaký podzemní komplex, jako jeskyni, a tam bych si mohl udělat něco jako Mr. Gonky, nevím, ale nechci ho tady moc nějaký, že bych ho tady mu dělal nějakou reklamu, jako. Ach jo. Ach jo, říkám nějak furt. Ach jo. Ach jo. Kolik mám dřeva? Ptáček. No, abych to tak nějak, nevím. Nevím, co bych měl dělat. Sugarcane nechám růst. Ježiši, ono to ještě neroste. Sakra. Fuck. Nažereme se. No, čau. Tak čau.